Výtvarná díla malovaná pastelem, gelovým fixem, tuškou a nejrůznějšími technikami. Autory děl jsou děti ze základní škol královských věných měst a prohled. Tentokrát je výstava věnovaná tématu bitvy, souboje, zápasy. Je tady instalována až do posledního července. Líbí se mně moc, prostě jak ty děti to vystihují, ty náměty, ty názvy, které tomu dávají. Takže to vystihuje tu atmosféru docela, no. U těch děcek to je obdivuhodné.